Dámy a pánové, dneska si představíme tady ten merch od Crash Team Racing. Máme tady 6 figurek a všechny zakoupené v JRC. Cena jedné figurky se pohybuje kolem 2 až 250 korun. Takže já je tady teďka budu pomalu rozbalovat a vy si je můžete v klidu prohlédnout. Máme tady jezdce jako je Riptero, Polar, Dr. Neo Cortex, Nitro Oxide, Coco Bandicoot a Crash Bandicoot. Tak jo, tady je celá parta. Podíváme se na ně trochu zblízka, ne? Tak boys, tady máte celou šestku. Kdyby jste snad měli o ně zájem, jsou k dostání na JRC pod tímto názvem. Takže kromě plakátu, který je nalepený na stěně, je tohle celý můj Crash Team Racing merch. Já doufám, že to některé z vás zaujalo, hoďte tam ten like a u dalšího videa naschledanou!